Milé dámy a pánové, zdravím vás nejspíš naposledy v tomto roce. Zažili jsme toho spolu opravdu hodně a já pevně věřím, že v dalším roce toho zažijeme spolu ještě víc. Ale už přichází čas Vánoc a já si rád trošku odpočnu od natáčení a stříhání a budu svůj čas raději věnovat rodině. Ale Vánoce nepřichází jenom pro mě, ale pro nás všechny. To znamená, je spousta z vás, kteří možná pod stromečkem najdou nějakou bonsai. Případně nějaký dárkový poukaz, za který byste si bonsai rádi koupili. A možná bude spousta z vás, kteří budou úplní začátečníci a nebudete vědět, co s tím dělat. A proto jsem se rozhodl tohle poslední video v tomto roce věnovat vám opravdu skutečným začátečníkům, kteří o jich nevíte vůbec nic. A proto vám přináším takových sedm základních rad, co a jak dělat s bonsajemi. Rada číslo jedna je, je bonsaj vnitřní anebo venkovní. Kam se hodí? To znamená poloha. V podstatě všechny bonsaje v našich podmínkách mohou být přes léto venku. Ale některé, jako třeba fikusy, je potřeba přes zimu chránit v trošku teplejších podmínkách domova. Takže si zjistěte dobře, co máte za druh a jestli by měl být přes zimu venku nebo vevnitř. Rada číslo dvě. Světlo. Všechny bonsaje, stejně jako všechny stromy nebo všechny rostliny, fungují na základě fotosyntézy. To znamená, potřebují světlo. A pokud budete mít bonsai, která je do venkovních podmínek třeba, tak mohou být bonsai které většinou třeba je hličnaté, které mají rádi plné slunce. Naopak no některé, jako třeba japonské avory, jsou náchylnější a přes párné letní dny určitě vám poděkují spíše za polostín. Některé vnitřní bonsaje potřebují více světla, některé zase méně. Určitě se ale bonsai jim nebude dařit někde pod schodištěm nebo někde v tomavé místnosti. Mnohem lépe jim bude například u. Jižního okna, kam svítí dostatek slunce, ale pozor, i to se někdy nesmí přehánět a někdy toho sluníčka i na vnitřní bonce, může být trošku moc. Třetí rada voda. Všechny živé organismy potřebují vodu. Bonce je nevíme. Té vody by nemělo být ani moc, ani málo, ale jak to poznáte? Poznáte to podle substrátu, v kterém je ta bonce zasazená. Ten substrát by neměl úplně vysychat. U některých druhů, jako například uborovic, si můžeme dovolit mít tu půdu trošku suší. Zaléváme v pravidelných intervalech, v létě mnohem častěji, v zimě záleží. Vnitřní bonsaje musíme zalévat určitě častěji, protože i vnitřní prostředí našich domovů bývá často suché a ten odpar může být vyšší. Bonsaje, které máme venku, přes zimu, pozor, musíme také zalévat. Pokud je suché období, vždy je dobré mít bonsaje zalité. Pozor na velice důležitou věc, bonsaj by nikdy neměla v úvozovkách plavat ve vodě. Pokud ji máte s podmiskou a tou miskou a substrátem prochází voda dolů, tak se zhromažďuje v podmisce. A pokud je ta podmiska dostatečně hluboká, tak v podstatě kořeny a ten substrát dosáhne až te, do té vody a neustále ji táhne nahoru. Tím vzniká přemokření a mohou začít zahnívat kořeny a velice výrazně ublížit bonsai a možná jí i zahubit. Je potřeba to sledovat a dávat si pozor na jakýkoliv za, zápach hniloby, který vždycky e, signalizuje, že je něco špatně. Tím se dostáváme k radě číslo 4. Substrát. Substrát, ve kterém je bonsai zasazená, by vždy měl být dobře propustný. Ale úroveň té propustnosti se bude určitě lišit podle klimatických podmínek, v kterých žijeme. V našich podmínkách, kromě nějakých kaktusů a sukulentů, úplně nedoporučuji, aby bonsaje měly pouze kamenitý substrát. Vždycky by tam měla být nějaká organická složka nějakých malých částic, jako je třeba zahradní substrát, kompost a tak dále, které lépe drží vodu a ta voda v tom substrátě, v té misce vydrží té rostlině déle. Pátá rada, pokud začínáte s boncémi, je přesazování. Dejte si na to pozor, každý stromek, který je v misce, potřebuje jednou za čas přesadit některé stromky. Méně často, některé častěji. Určitě méně často můžeme přesazovat vzorostlé jehličnany, opravdu už velké a staré jehličnany, které potřebují přesadit klidně jenom jednou za tři, za pět let. Ale třeba mladé stromky, které jsou ještě k tomu zasazeny v malé misce, mohou mít poměrně rapidní růst kořenů v průběhu vegetačního období a někdy je potřeba přesazovat i každý rok. Zkontrolujete to poměrně jednoduše a to tím, že stromek vytáhnete z misky a podíváte se, kolik kořenů vidíte. Pokud nevidíte téměř žádné kořeny, tak asi nemusíte přesazovat, ale pokud ty kořeny jsou všude okolo, stromek třeba ani nejde pořádně vytáhnout z misky, už bude asi čas na přesazení. Přesazovat samozřejmě můžete sami, anebo to vložit do rukou nějakého odborníka. Pokud byste si s tím nevěděli rady a byli blízko ke mně, určitě můžeme spolu něco vymyslet a můžeme to přesadit spolu, kdy vám můžu ukázat, jak se přesně všechno dělá, abyste to už příště zvládali klidně sami. Nejlepším obdobím na přesazování je začátek jara, kdy se začnou nalévat pupeny všech vašich stromků. Šestá rada hnojení. Hnojení je důležité. Všichni musíme jíst, potřebujeme do sebe vstřebat ty správné živiny které nutně potřebujeme pro náš život a stromky to mají úplně stejně. Venkovní bonsaje hnojíme zhruba od dubna do října a přes zimu jim necháváme klid. Vnitřní bonsaje hnojíme celoročně, ale v zimě přece jenom to hnojení trošku stlumíme, zhruba na polovinu. Hnojit můžeme buď organickými nebo neorganickými hnojivy. Je to v podstatě čistě na vás, a se správným výběrem vám určitě pomůžu v jakémkoliv zahradnictví, nebo se případně obraťte na mě, a nebo si puste video, které jsem natáčel o hnojení. Dávám vám ho někam tady. Sedmá rada, tvarujte. Nebojte se toho zásahu do toho stromku, tvarujte stromek podle toho, jak byste si představovali a nenechte ho přerůst v něco ohromného a už neúplně vzhledného. Pokud byste si s tím zase neviděli rady, jsou tady moje videa, nebo mě můžete zavolat, napsat, poradím a spolu to vyřešíme. A kdyby přece jenom ještě Ježíšek nevěděl, co nadělit pod stromeček, tak u mě na iShopu e můžete najít dárkové poukazy, které spolu klidně ještě dneska během dne, nebo i soboty i neděle spolu vyřešíme tak, abyste byli spokojeni. Doporučil bych určitě platit kartou online, protože potom vím, že je všechno v pořádku a můžu rovnou posílat vámi vybraný dárkový poukaz, ale nebráním se ani žádnému bankovnímu převodu, který chápu, že může trvat třeba až do pondělí ale já si myslím, že v tomto případě to spolu můžeme nějak na poslední chvíli vyřešit, kdyby bylo potřeba a nemusíte se bát žádných komplikací. Což mě takhle nakonec roku přivádí na jeden příběh o dárkových poukaze. Jedna moje osoba blízká jednou dostala poukaz na určitý sortiment služeb, nebudu to dále jmenovat, a tyto služby se postupně vybíraly během zhruba jednoho roku. A člověk, který poskytoval tyto služby a prodával dárkové poukazy na tyto služby, se k té osobě blízké choval dosti nevybíravým způsobem a téměř jako k zákazníkovi nějaké druhé až třetí kategorie. V komunikaci byl opravdu nevrlý a vyložení ho obtěžovalo komunikovat s někým, kdo má dárkový poukaz. Jako ekonom se zaměřením na marketing a obchod často tady na tuto situaci vzpomínám, protože mi přijde absurdní. Protože to, že si od vás někdo koupí dárkový poukaz, je za prvé vyjádřením nejvyšší důvěry a za druhé ten člověk vám teďka zaplatí za službu, kterou vy poskytnete v budoucnu. To znamená, pokud vy u mě nakoupíte dárkový poukaz, tak už mi ho teďka zaplatíte a já s těmi penězmi už můžu začít pracovat. I kdybych je měl nechat na spořícím účtu a mít z nich třeba 3-5% ročně, koruna dnes je vždycky hodnotnější než koruna zítra. Já přece ty peníze mohu použít na nákup zboží, mohu je použít na nějaké služby, které potřebuji ke svému podnikání, nebo s tím můžu zaplatit třeba nějakou splátku, kterou bych měl třeba já osobně. A do toho mám zákazníka, který mi natolik důvěřuje, že si ode mě prostě, že mě teďka dá peníze s tím, že já mu někdy něco dodám. Tak jenom abyste věděli, u mě se s takovým chováním rozhodně nikdy nesetkáte. Já dárkové poukazy beru velice vážně a je to pro mě nejvyšší vyjádření důvěry vás ve mě A je to pro mě veliký závazek pro vás jako k zákazníku. To znamená například, co se platnosti týče, standardně ji dávám na rok, ale není problém to kdykoliv prodloužit. Jsou to vaše peníze, které v podstatě u mě máte uschované. Další věcí je, že pokud si u mě koupíte dárkový poukaz, dejme tomu na pětistovku, tak je to opravdu na pětistovku, ale ne na jako jeden nákup. To znamená, pokud vy si nakoupíte něco za tři tak to není tak, že by vám dvě stovky propadly. Dvě vám prostě vydrží do dalšího nákupu. Tak jo, to je ode mě pro tento rok všechno. Já se na vás budu šíleně těšit v lednu, kdy začneme boncajovým kalendářem a začneme pěkně zhurtá hnedka začátkem ledna, kde si řekneme všechno, co je možné dělat s boncami v ten daný měsíc, to znamená v lednu 2024. Řekneme si, jaké je počasí, jak bychom se měli asi chovat boncajím, jak je to se zazimováním. No prostě všechny potřebné informace. Takže se všichni mějte nádherně, užijte si klidné, šťastné a zdravé Vánoce. Buďte se svými blízkými, mějte se rádi, buďte na sebe hodní a uvidíme se v novém roce. A já doufám, že pro nás všechny bude ten nový rok ještě mnohem lepší, než byl letošní. Ať se vám daří a mějte se.